Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny a vítám vás všechny u únorovýho haulu a nebo pravidelné měsíční rubriky, kde se podsamrám, co novýho mi přibylo do knihovny a třeba vás toho něco zaujme a taky si to pořídíte. Teďka už slibuju, že to nebude taková tragédie jako v lednu, už tady nějaký komiksy mám, ale moc jich není. Když začnu českýma věcma, tak dorazili mi recenzáky z Arga, a to Conan z Cimérie, když se Frantíci rozhodli adaptovat právě do komiksu povídky Roberta Howarda. Pokud si říkáte, jak je vlastně možný, že ve Francii vychází nějaký Conan, když práva na něho měl Dark Horse a teď to má Marvel, tak vtip je v tom, že v Evropě a v Americe vlastně úplně jinak funguje autorský právo. Jo, v Evropě už si může s Conanem dělat kdokoliv cokoliv, takže vy si můžete klidně nakreslit vlastní komiks s tímhletím barbarem. V Americe tam to nejde, tam ještě nějakých jako 25 let nebo kolik se ty práva budou tak jako přesouvat mezi vydavateli a budou s tím problémy. Jinak na tohle knížku už je na kanále video, jsou tam tři povídky, každou dělal jiný tvůrčí tým, takže úplně jiný styl kresby, Conan vypadá v každém příběhu jinak, snaží se to co nejvíc držet těch Howardovských povídek a kvalita je taková jako kolísavá, je tam povídka, která je naprosto super, je tam povídka, která se mně z určitých důvodů vůbec nelíbila. Pusťte si když tak to video, ale jako je rozhodně zajímavý komiksový projekt. Potom tady mám Mjolny, což je fantasy z prvky severské mytologie. Začíná to docela nenápadně, ale zapojí se do toho bohové, Ragnarok a všechny takové ty věci, které znáte, ale autoři si s tím tady jako pracují hodně po svým. Hlavním hrdinou je tady trpajzlík jménem Thor, který na začátku vyráží s dalšími vojáky ze své vesnice na trestnou výpravu. Chtějí zachránit unesený trpajzlíky, u kterých se zmocnila místní jako lidská osada a používají tam pro svoje pobavení v aréně, kde je zabíjí zvířata. Je to svět, kde vládnou lidi, kde už jako magie postupně vyprchává a trpaslíci a elfové jsou někde na dně společenského žebříčku. A během tady té jako akce, když už to vypadá, že ty trpaslíci jako skončí nasekaní na kostičky, tak náš Thor najde kladivo, nebo dostane se ke kladivu a do hlavního záporáka uhodí blesk. A teďka na to všichni začnou čučet a začnou si říkat, jestli tenhle ten trpaslík náhodou není jako reinkarnací, že jo, boha Thora. A začne to celý jako ten příběh, který začíná takhle jednoduše přerůstat v obrovský rozměry a je to hrozně zajímavý, už mám na to natočený i video, tak to bude někdy během příštího týdne nebo během víkendu, záleží, kdy se dostanu ke stříhání. Rozhodně za pozornost to stojí, pokud máte rádi to severské prostředí. A třetí věc od Arga, to není komiks, ale je to Enderova hra, kultovní scívko, který teďka má nový vydání s novou obálkou. Četl jsem to pár let zpátky, naprosto mě to nadchlo, tak se těším, jak si dám repete, pak vám tady o té knížce něco řeknu. Jako poslední český komiks tady mám Mickeyho na Dunaji, který jsem koupil v levných knihách za 29 korun. On už se tam teda nějakou delší dobu povaloval asi za 60 nebo 70, což mi přišlo drahý, když jsem si tím tak jako listoval. Za těch 30 korun jsem to zkusil a jako furt je to drahý. Není to dobrá věc. Je to komiks od rumunských autorů, který stojí za pozornost možná kvůli kresbě, kdy to je jako dělaný čistě autorským stylem. Je to ne černobílý, ale jakoby modrobílý. Hodně se tam pracuje právě s odstínama, takové jako tmavě světle modré. A je to o dvou českých rodinách, které jedou v létě 1968 na prázdniny do Rumunska. A to je tak nějak jako všechno. Jsou tam chaotické postavy, které nemají skoro žádný charakter. V tom Rumunsku se ti dospěláci furt povídají o socialismu s lidskou tváří, o Dubčekovi, o tom, jak ty reformy změní celý východní blok. No a pak najednou, že jo, přijde ten srpen a přijedou do Prahy tanky a oni se zděsí a jdou zase domů. A to je celý. Jo. Jediný, co nám ten komiks možná chce sdělit, je, že vlastně Rumuni byli extra borci a neúčastnili se té bratrské pomoci a rumunští vojáci jako netáhli na Prahu. Že se Čaučesku pohádal s Brežněvem, že jo. Ale to je tak jako všechno. Tohle si můžete přečíst na Wikipedii a nemusíte si kvůli tomu kupovat komiks. Proč se to jmenuje Mickey na Dunaji? Protože malý kluk, jedna z hlavních postav tohoto příběhu, je fanoušek Mickey Mouse a v Rumunsku si jako vybrečí, aby mu tatínek koupil figurku Mickeyho. A různě si ji tam jako opečovává, hraje si s ní během té dovolené, zažívá vyloženě jako banální příhody, kdy otec je v hospodě a polije Mickey Mouse pivem, aby si dal Mickey pivo a takový prostě pitomosti. A jako hlavní drámo toho komiksu je, že když se vrací do té Prahy, tak starší brácha mu nakuká, že Mickey Mouse nemá pas a tím pádem ho zabaví celníci. On je z toho hrozně na nervy a furt přemýšlí, jak toho Mickey Mouse dostat do Československa. A to je to celý, je to blbost.
Přejdu na komiksy v angličtině, kde tady mám výjimečně klasický hardcover, a to první book Batgirl, Batgirl of Burnside, který jsem si pořídil taky v levných knihách, občas se nám tam v Brně objeví jako kupička DC komiksů za docela fajn ceny. Po Batgirl jsem sáhl, protože tohle je jakoby z nové 52, nebo někde v půlce nové 52 se rozhodli, že tu Batgirl restartují a zkusí pojmout úplně jinak, udělají z ní jako takový moderní teenagerovský komiks, a to slyšel jsem na to docela jako dobrý reakce. Takže jsem to chtěl zkusit, protože mě docela baví jako komiksy s tým hrdinama, jako Miss Marvel mám rád u Marvelu třeba, a nevím, mám z toho takový hrozně rozpůlplný pocity, když kouknete na tu obálku, tak ta je v pohodě, ale pak otevřete ten komiks a tam je úplně jako dětský styl kresby, na který jsem si za tu celou knížku moc jako nezvykl a moc mě k tomu nepasuje, a to jsem jako člověk, který je infantil, který ujíždí na Darwinu Cookovi, ale... Tohle bylo takový zvláštní. Hodně mě tady rozčilovalo, že ten komiks na vás z každé stránky řve, jak je cool, trendy a in, a jak zachycuje všechny ty věci, které prostě dělají ti dnešní super teenageři. Jo, Batgirl se nám tady stěhuje do čtvrti jménem Burnside, která je taková dost jako hipsterská, nastupuje tam na univerzitu a já nevím, má spolubydlící nový, s kterým má pořád u večírky, fotí se na Instagram, hledají si kluky na Tinderu, pracují pro startupy, protože startupy jsou cool, chodí tam jako do organických kaváren, v druhém sešitě se řeší anime, protože anime je samozřejmě populární, takže tam jsou záporáci cosplayeři, a já vím, jako je to tam tlačený tak jako násilně, a první sešity ještě docela šly, ale pak ten příběh začne být takový docela podivnej, Batgirl tam řeší nějaký jako hackování. A moc mě dohromady nešla právě tady taková ta linka těch současných teen holek a jejich problémů a do tohoto superhrdinčení. Jo, když už si chci přečíst jedno, tak třeba sáhnu po Gem and the Holograms, což jsou trable teen holek. Když chci jako spíš superhrdiny, tak sáhnu po, třeba po Miss Marvel nebo po jiném komiksu s těmahle hrdinama v hlavní roli. Ale u té Batgirl mi přišlo, že ty věci jsou hodně oddělený. Za co jí třeba musím dát plusový body, tak docela hezky zvládla message, kdy ona chce řešit nějakou bezpečnost dat a k tomu tady přistupuje docela v pohodě tím stylem, že oni pořádají party, vetře se tam nějaký borec a ukradne jim tam jako notebook a telefon a nějaký další věci a pak ty data zneužívá. Batgirl to jde vyšetřovat, protože potřebuje počítač, v kterém má věci na tu univerzitu, a postupně odhalí jako větší spiknutí, což je úplně legit přístup a dává to smysl, když jsem třeba dávno četl Hawkeye od Kelly Thompsonový, která řešila jako kyberšikanu na internetu a troly a takhle. Tam to bylo tak násilně naroubovaný, že to působilo jako pěst na oko. Takže jako takhle dobrý, ale jinak Batgirl je docela mech a do dalších knížek určitě nepůjdu. V únoru jsem si pořídil taky dva omnibusy, už je mám i skoro přečtený, tohle byly fakt jako tituly, na který jsem se hodně třepal a skoro hned jsem je objednal, jak to šlo. Prvním z nich je Silver Surfer od Dana Slota a Mike Allreda, je moje oblíbené tvůrčí duo. Jirka Pavlovský říká, že tohle je takový jako marvelácký Doctor Who. Já jsem doktora nikdy nečetl, ale pokud jste fandové, jak by vás to možná mohlo bavit. Je to strašně příjemný stívko, kdy Surfer se spojí s pozemskou holkou jménem Dawn. První sešity, kdy se tak jako dají dohromady, jsou takový zvláštní, ale potom začnou putovat vesmírem. Jsou to krátký příběhy, většinou tak na jeden, dva sešity, vždycky dojedou na nějakou planetu, setkají se tam s místníma lidma, řeší nějaký problém. Nejsou to žádný jakoby velký epický bitvy, jsou to spíš takový milý lidský příběhy, který mají tunu skvělých nápadů, fakt jako na každé té planetě se něco stane, nikdy nevíte, co na vás buffne z dalšího sešitu. Jedno číslo je třeba dělaný Mébiovskou smyčkou, kdy Surfer vede jako flotilu lodí s civilistama a snaží se dostat do bezpečí a najít nějakou planetu, kde by se mohli usadit, a vždycky vletí do nějakého časoprostoru a jako zresetuje to zpátky, takže takový jako na hromnice o den více, nebo All You Need Is Kill, a vždycky jako sledujeme část toho komiksu z pohledu jiné postavy, a protože to je jako Mébiovská smyčka, tak je to dělaný jako podsta Mébiovi a jsou tam francouzští letci na pterodaktylech. Je tam hrozně krásná dynamika z toho Surfera s tou Dawn, s tou pozemskou holkou, která vlastně celý život protrčela v nějakým malinkým jako městě v americkém zálivu a pomáhala s otcem řídit penzion, takže taková nadšená, že objevuje kouty toho vesmíru. A je to strašně milá postava, kterou si okamžitě zamilujete. Je tady nejlíp napsaný
vtrknul Silver Surfera ze všech komiksů a je to fakt jako úžasný komiks a dokonale zakončený. To se musí Slotovi nechat a tohle perfektně obhajuje to, proč jako Marvel třeba neustále jako přečíslovává ty komiksy od jedničky, protože když tam nastoupí nový autor, tak to dává smysl. Jo? Tenhle ten Silver Surfer nemusíte mít na něho nic načteného, má to jasný číslo 1, má to jasný poslední číslo, ten příběh spěje od bodu A do bodu B, kde je zakončený a je to pecka. Jo? Jako skvělý nápady, skvěle nakreslený, fakt jako jsem z toho hrozně nadšený. Výborná věc pro všechny fandy sci-fi, určitě doporučuju. A druhý omnibus, ten tady mám bez přebalu, ten se tam někde válí za mnou, a to jsou Super Sons od Petra Tomasiho. Je to z Rebirthu, kde Tomasi je autor řady Superman, kde právě hodně řeší vztah Supermana se svým synem Johnem. A v prvních sešitech si dal týmovku s Damianem Waynem, že jo, synátorem od Batmana. A ta dynamika mezi nimi byla úplně skvělá, fanouškům se to hrozně líbilo, tak začali psát do DCčka, to se rozhodlo, že je vyslyší a dalo těmhletím dvou postavám vlastní sérii. A je to příjemný, mám zatím přečtený dva booky. První díl byl takovýto klasický klukovský hašteření těch dvou, takže ten fungoval skvěle. Druhý díl už se snažil spíš o nějakou jako superhrdinštější akci a o nějaký větší příběh a tam už to skřípalo. To je celkově můj problém s Tomasem, já od něho už četl jako docela dost věcí. On má dobrý nápady a skvěle píše tady ty rodinný vztahy. Jo, když si Superman povídá s Johnem, když se prostě štengruje s Damianem, to je super. Ale jakmile začne vyprávět nějaký vážnější příběh, tak už mě to většinou tak nebaví. Ale Super Sun zatím dobrý. Podobně mám komiks, který byste asi v Haulu nečekali. Já jsem ho taky nečekal. A je to dárek od fanouška. Napsal mi pod video Erik ze Slovenska, že se mu líbí moje videa, že by mi chtěl udělat radost a poslat mi komiks. Tak jsem říkal, wow, super. Dal jsem mu adresu a říkal jsem si, co mě to sakra dojde. Jo, ono je jako těžký se mě posílat komiks, protože já toho hromadu mám. Došla mi obálka, tam jako bylo něco takového jako na omak tlustýho, paperbackovýho, jsem říkal, co to je? To jako není hmatem normální paperback. Ani to není, já nevím, klasická manga, ani to není jako nějaký omnibus, jo. Co mi to poslal. Tak jsem to rozdělal a člověče mě došla Akira. Kultovní manga, kterou já jsem teda nečetl, ani jsem neviděl to anime, ale vždycky jsem si to chtěl přečíst, protože všichni říkají, jak je Akira jako zásadní a úžasná, že tohle mi udělalo obrovskou radost. Je to teda americký vydání, kde se to čte normálně, nečte se to tím manga stylem, ale asi by to ničemu vadit nemělo. Takže strašně moc děkuju Erikovi, udělalo mi to fakt jako mega mega radost, vůbec jsem tohle to nečekal a strašně rád si to přečtu. Dostávám se pomalu na konec tohoto haulu a ti pozornější z vás se teďka možná říkají, hele, počkat. Lenny tady neukazoval DC kakáčko. DC kakáčko ukazuje v každém díle, co se stalo. No, ono totiž není úplně všechno, co mi přišlo. A mám tady ještě tuto kupičku 11 superhrdinských komiksů, kde je Znovu zrození, kde je Deadpool a Thanos od krve, kde jsou právě poslední DC komiksový komplety. A budu testovat novou rubriku, protože vy si furt jako píšete, že chcete znát moje názory na Znovu zrození, na Deadpool a na tyhle ty věci. A já jsem furt říkal, jako, že to nestíhám a že jako nezvládám točit tolik videí. A tak chci zkusit prostě narvat všechny komiksy, všechny superhrdinský komiksy, které by šly za poslední měsíc do jednoho videa. Krátce je tady probrat, říct vám, proč jsou dobrý, proč jsou špatný. A vypíchnout jako nejlepší suprácký komik za poslední měsíc. Takže tady mám prostě všechny věci, které vyšly v únoru a i v lednu. A někdy v půlce března se na to můžete těšit a uvidíme, jestli to bude fungovat. Nebo jestli pak napíše, že tenhle ten formát je blbost. Ještě dvě zprávy, než se s váma rozloučím. Za prvé, hodně píšete, že chcete žebříček nejlepších komiksů za rok 2018. Hele, bude, ale stojí na tom, že mě z Hatchetu nejsou už asi měsíc schopní poslat autorský výtisky nejmocnějších hrdinů Marvelu. Já nechci tenhle žebříček dělat, dokud se nepřečtu Sentryho a nějaký další kousky, které lidi vychvalovali. Za druhé, buďka v pondělí budu mít přednášku v Brně na Captain Marvel, takže budu rád, když tam přijdete, bude to ultimátní příprava před filmem, dozvíte se všechno o téhle postavě, kde se vzala, nakolik je Carol vlastně spojená s feminismem, nakolik je to prominentní postava, jak se vám dneska Marvel snaží jako tvrdit. Myslím, že tohle to bude dost zajímavý a rád vás tam uvidím. Snad vás bavil tenhle ten haul, budu se těšit zase příště a komiksu zdar!